Černoši jeden modrej, opět. Ne. Ale hele, ten je nějaký hloupej. 15krát prohrál. Ale stejně ho nemám rád. Ať mi nešá na štíty a má barvu, jakou chce. Je, jedna mana, ještě nezačínám. No tak aspoň dvě, teď jsem za ní vděčnej, že mi přišla. Tak, co bude mít za taktiku? Doufám, že zase ne ty draky. Tak zatím jsme si kvit. Už ne, už vedu na many. Ježišmarja, toho nemám taky rád. Ale on nemá bílý many. Že když použije ten skill, tak jedno kolo je necílitelný. Já asi vyložím kopírák. Tak. Akorát ten útok 10 se mi moc nelíbí teda. Tak si tam dám tenhle štítek. Tohle taky není dobrý. Když má hodně mana, on je hodně naštěstí zatím nemá. Tak to pak dává hodně velký damage. No. Já mu to radši čornu. Se tady neroztahuje. A když už mám štít, tak vyložím rovnou ještě další kopírák. Ať se na něm vyplejtvá ničení. Ne, nafukovací příšery nemám rád. Plus dva, to musím hodně rychle zničit, nebo z toho udělá za chvíli hodně zlou příšeru. Já nic nemám. Pět mám, to už je dobrý, je další nafukovací. Ale na tu nemá many. A za jaký může stát, že tady ty balíčky nemají žádnou taktiku a jenom někdo zkouší poprvé do arény nastavit si tam nějaký svůj balík. Pak to dopadá tak, že má příšerky, na který nemá využití. Nebo minule jako byl žlutej a neměl na to vůbec žádnou věc. To se mi taky někdy stalo. Se skládal nějaký balíček a zapomněl jsem si změnit tu základní manu. A pak byl úplně naprd. Jenže já musím něco udělat. Já si hodím pandemonium, abych se jich zbavil. Protože mám dvě many. Jo, takže předpokládám, že pandemonium mi hodně pomůže. Budu mu. Ale teďka už nemůžu dělat blbosti. Už mám hodně vyhraných zápasů. Já mu nebudu věřit, hodím ho. Jo. To by docela šlo. Ale stejně budu šetřit many. Fénix. To je tak zlá příšera, když jí má nepřítel. Že může stávat z popela, furt si může oživovat. Ale když jí mám já, tak mi to s ním nikdy nejde. Tak, vyložím tenhle štítek a jdeme dál. Teď se bude hezky nafukovat tuhle jeho příšerku. +2/+2. Mana. Tak, teď už se můžu podívat, co má on. No, červenou manu. To si přifouknu, už je z něj 9-5. Tenhle štít je zlej. Ubírá jedna každý příšerce, jenže já si budu furt vylepšovat, takže mě ji nikde nezabije. Ale jinak je to dost destruktivní štít. No, kolik tohle dá? Kolik mám? 25? No, to už se zvyšuje, to si nechám. A nebo bych si tam měl dát tenhle ten, tuhle zbraň, abych je postřílel. Podívám se, co má. Mi dojde štít, já si to tam radši šoupnu, tohleto. Tak. A budu šetřit na štít. Dobře. Ne, já mu to nebudu ničit. Mě to neohrožuje.
Tak už to mám 13.8, co má on? 3 damage do... za každý 10. No, mohl bych mu zničit nějakou příšerku, anebo to napálit do něj. A mu zničím tuhletu, protože tu si přifokuje. No a to je asi všechno. Přiložím tuhle zbraň, abych do něj trošku klepal. No. A to si vyložil pozdě. Ale kdyby si vyložil ještě něco, už by to bylo zlý, já si dám štít. Ne, já se musím hýlnout. Dám si štít. On mě ho může zničit, kdyby mu to náhodou přišlo. Ale už se mi tady nelíbí, zničím to. Přifouknu, skopíruju, vyložím. Ještě to přežije. No jo, to je slabý. Máš málo mán. Tak. Přifoukneme, skopírujeme, ale plus 5, minus 5. Ještě něco sejmu, třeba tohle. Tohle mu zničím. Ještě mu to zničím. A ještě se healnu. Škoda, že nedoplná. A je to. Měl bych 24, mít 112. A hele, zbývá poslední výhra. Že bych ani jednou neprohrál. No nic, no. Tak co teď? Tak nic. Něco chci. Jo, alespoň peníze. Tak. No a zbývá poslední fight.